Tak jo, povím si psa. Mechanický pes. Tady. Tak jo, promluvíme s dědou, než umíte. Že ty seš ten zamindrákovaný padouch, co to má všecko na svědomí. Jsem Matel, král dětského světa. Vypadá to, že jsi dokraloval. Tak jo, zeptáme se na... Proč to všechno udělal? Proč jste to všechno dělal? Víte, kdo já jsem? Jsem Matel, král vašeho dětství. I dětství vašich dětí. To já dal život dětským snům o ideální kamarádce a kamarádovi. S mou panenkou Barbie se nikdy nemusíte dělit o čokoládu. Má panenka vám nikdy nebude odmlouvat. Nebude si od vás půjčovat kolo a nikdy nebude vadit, když si ulovíte hlavičku. Takovou kamarádku vám dám jen já. Ale proč jste to vše dělal? Budoval jsem svou říši hraček 30 let. Splnil se mi sen, když jsem koupil tento ostrov. A každý den se na něm schromažďovaly stovky rozesmátých dětí ke svým hrám. To já jim vyplňoval čas jejich dětství a vidíte je nevděčníky? Kde jsou teď? Hrajou si se svýma naklonovanýma herandama. Tak se tam radši na Klaudii, než nám vytuhne. Kde schováváte Klaudii Ash, rozenou Ash, s trvalým bydlištěm na Marsu. Na Marsiasu. Ta dívka je ze všech nejpodobnější mým panenkám. S její pomocí bych dokázal oživit Barbie. Živou Barbie by se znovu mohl vrátit zájmu mé panenky, že ta zatracená ženská nechce. Kde jí schováváte? To vám nikdy neřeknu. Rozmyslete si to? Nikdy. Dobrá. Tak mi teda řekněte, co hodláte dělat s tím turbomixem. Možná by stačilo sundat mi ho ze zad. No jasně, takový my známe. Já vám trochu ulevím a vás už nikdy neuvidím. K čemu vám měl sloužit? Vždyť vám to povídám. Naklonoval bych trošku mých oblíbených bakelitových rysů do té vaší zpropadené Klaudie. A živá Barbie by byla na světě. Tak se ptáme i na Barbie, to máme všechno. Ty se furt panenka Barbie, ale vy si vlastně vůbec neuvědomujete, že to je tak trochu, jak bych řekl, no ta diskreditace nebo diskriminace to je totiž. Ale vždyť máme i Kena. Myslíte toho lumpa, co tropí ty zlotřilosti za vás? To bych dětem vůbec nepouštěl. Toho už jsem trochu obživnul, ale zatím je díky baterkám úplně živý ještě není. No to není. Jeho dny jsou sečteny. Což je pro něj smutný, no. My si promluvíme s Kenem. Ahoj, ty budeš Ken. Koukám, ty budeš umělý, Ken. Jestli si vzpomínám, jsem měl takový No jo? My zvláštní šlafík, setkali jsme si jednou, připadáme jakoby umělej. No jo?
ještě si vzpomínám, působil na mě takový nepřirozený, jako by o mě udělal. No jo, tak ty jsi dohrál, padouchu. Jseš mrtvej, obrátím ti nenechty na ruby. Seberem si baterky. Jseš mrtvej. Už mě ty tvoje keci nebavěj. Naval baterky. Tak. Tady už nic. Takže. Baterky. Budeš můj nejlepší PVC kamarád. Nechá je přečekat. Myslím, že to bude dobrý stopař. Hledej, Klaudy. Tak rychle za ním, ať mi neuteče. Jo, tady vás ty lotři zašili. O pověsti o vaší kráse nelhali. Jste úžasná. Statečný zachránče. Kam se hrabe Pamela? A co teprve moje stará? Slečno, přišel jsem vás osvobodit, protože vaše ztráta by byla nenahraditelná. V mém srdci určitě. To mě ale budete muset nejprve odvázat. Promiňte, hned to bude. Tak jo. Jsem mužčinu, ale někdy... Díky, můj osvoboditel. Zachránil jsi mi život a já ti budu navěky patřit. Jen a jen tobě, lásko. Ano, právě jste sledovali nejrychlejší rozvod na světě. Jsem svobodný a chystám se na rajské líbánky s tou nejkrásnější ze všech. Pojď, lásko, musíme spěchat. Každou chvíli toto může vyletět do povětří. A jak se dostaneme ven z ostrova? Neboj, na dvoře mám zaparkovaný balón. Slyšíš něco? Jako by tu někde něco ucházelo. Tak. Zdárně jsme se dopracovali na konec hry. Vyřešili jsme případ a ukončili jsme let's play na hru Polda 2. Takže všem, co mě sledovali od začátku a vydrželi až do teď, tak moc děkuju, to zhlídli. A snad mě budete sledovat i dál. A snad se vám to líbilo, tenhle let's play. No a my se uvidíme u nějaký další hry. Možná dokonce u hry Polda 1, to ještě není úplně jistý. Ale možná se do toho pustím. Takže ještě jednou všem děkuju, kdo to vydrželi sledovat, kdo to všechno zkoukli, kdo dávali lajky a kdo to komentovali, tak díky. Naschle.